Provedli jste zátahy v growshopech, mělo to kýžený efekt, kolik je vlastně malopěstitelů versus uživatelů konopí, na co se zaměříte příště v boji s konopnou kulturou v České republice? Tak, já začnu asi od toho efektu. My jsme byli napadáni, zejména bezprostředně po tom koordinovaném zákroku, což v podstatě není nic jiného, než načasované zahájení trestních řízení té fázy obvinění. Ten efekt, prosím. A ten efekt, my jsme si slibovali dvojí. Za prvé ten, že existuje trestní politika, která je prezentovaná trestním zákonem, kde se v paragrafu o šíření toxikomanie hovoří, že nelze popularizovat užívání, případně nějaké další nelegální nakládání s nějakou jinou drogou než alkoholem. A z těch maloobchodů, případně takových trendových obchodů, se staly velkoobchody, které začaly saturovat pěstírny, které my jsme následně odhalovali a odhalujeme právě v té bilanci, kterou jsme uvedli v pondělí. Takže podle našich expertních odhadů zhruba někde mezi 50 a 57% technologií, které zajišťujeme v odhalených pěstírnách marihuany, nacházíme technologie, které jsou zakoupeny právě v tomto typu obchodu. Je to vlastně o nějaké nesoudnosti té subkultury. No, na druhou stranu, ale policie zabavovala, pokud si dobře vzpomínám, i věci, které přímo, řekněme, s propagací, nebo vůbec, které přímo, s propagací marihuany nebo drog nesouvisí. No tak z řečí práva bych vám řekl, že policie v souladu se zákonem zabavila vše, co může být důležité pro trestní řízení. Možná v některých případech zabavovala i věci, které můžou sloužit ve finále jako náhradní hodnota při prokazování výnosu z trestné činnosti. Tak konkrétní třeba o hlínu, která mezi tím také byla, která se v takových prodejnách prodává. Konkrétních případů je poměrně hodně. Takže glajkšaltovat to na jedno vyjádření, proč policie v konkrétním případě zavolala hlínu nebo nějaké věci, které dle vašeho názoru nesouvisí s tím konkrétním trestním řízením, je takové proroctví, kdy vlastně úplně přesně nevím, o čem se bavíme. Protože každé trestní řízení má svoje skutkové okolnosti a těm bylo podřízen postup policie. Na co se zaměříte příště v boji s konopnou kulturou v České republice? No, my bychom rádi prosazovali zákon, my bychom rádi dosáhli toho efektu, že nebude vyrůstat další generace mladých lidí v tom, že pěstování marihuany a její užívání jakousi společenskou normou a ti, kteří v nějaké fázi adolescence nebo mladšího věku si neprojdou konopnou zkušeností, že jsou nějací handicapovaní ve vztahu k svým vrstevníkům. A aby tohle nenastalo, tedy, tak co pro to uděláte? Tam směřovala ta otázka, na co se zaměříte, takže jak? My se trvale... To je role pro vás vůbec tohleto. My se trvale monitorujeme, jak aktivity webové, tak aktivity ve veřejném prostoru a konopná kultura je velmi široký pojem. Ono je také potřeba si uvědomit, že ta protidrogová politika není pouze vymáhání práva. Trestní právo tady není od toho, aby regulovalo veškeré jednání, ale pouze ty, které se společnost konsenzuálně dohodla potírat jako ty nejzávažnější. Ty pilíře protidrogové politiky tvoří léčba, resocializace, primární prevence a snižování nabídky. A my zodpovídáme za snižování nabídky. Samozřejmě, ale když jste zmínil, že tedy tím cílem je, aby v dané vrstevní skupině nebo mezi vrstevníky ti, co nepoužívají drogy, nebyli vyčleňováni, tak jak k tomu přispět tedy? K tomuto vlastnímu faktu, aby se to nedělo. Dodržováním norem, protože ve společnosti jsou normy, ať již nepsané, nebo nějaké aspekty sociální kontroly. My jsme to o to, abychom vymáhli trestní právo. Takže prostě v této zemi si každý, kdo bude porušovat, ať již ostentativně nebo manifestačně trestní zákon,
může počítat s tím, že ve chvíli, kdy policie zjistí dostatek informací, aby zahájila úkony trestního řízení, že to udělá. Facebook.